Tak, dobrý večer, vážení spoluobčané. Vyjádřím se k naší bezpečnosti. Jo? Tak začnu tím, vidíme, co se děje na Ukrajině, jaká tam je válka a co se děje. Jo? A proto jsme vlastně v bezpečnostní hrozbě a musíme budovat armádu a připravit občany na to, že jednoho dne můžeme být taky ve válečném stavu, jo? A nejenom my, ale celá Evropská unie. Jo? A proto my musíme budovat armádu a připravit na to i občany, aby byli připraveni. Tak a řeknu tomu jednu věc. My musíme vlastně udělat to, a to se řešilo i na Bezpečnostní radě v Pardubicích, kde byl pan Zelinka a další, udělat povinnou vojenskou službu na nějakou určitou dobu, jo, 3 až 5 měsíců, což není hrozný, udělat tam nějaký kritéria, ano, aby se mohlo třeba docházet do zaměstnání a takové podobné věci, jo, a aby byli ty občani připraveni, kdyby náhodou jsme v tom semaforu, my byli, vlastně jsou tam, každý zná semafor, je zelená, oranžová a červená. Kdyby jsme byli v té červené zóně, anebo i ty v oranžové, tak aby občani byli připraveni. Červená zóna znamená válečný stav. A tak my proto musíme vycvičit občany, jak muže, tak ženy, se říkalo na té bezpečnostní radě, a ukázat svaly, jakože jako Česká republika, jo, i vlastně Evropská unie, a to se vyjádřím za chvilku, jo. My potřebujeme tady budovat nový vojenský výcvikový střediska, kterých je málo na takovou kapacitu lidí, jo, a nové bunkry a další vojenská zařízení, jelikož nevíme, co nás do budoucna může čekat, jo, a